To byla super atmosféra, tak si přál, abychom to mohli hrát extraligu, protože z Kladna je to 25 minut, zima ideální, bohužel to tady nejde, ale atmosféra byla super, fanoušci byli hodně slyšet, bylo vlastně vyprodáno, takže si myslím, že v srpnu nikdo jiný říct nemůže, takže jako za to my jsme velice rádi.